Krajská knihovna a kulturně informační středisko v Koryčanech vás zve na druhý ročník slavnosti ohní Beltane, a to v sobotu 28. dubna 2012. Stres účastníků je ve 12.30 hodin na náměstí nebo ve 12.45 u Koryny na parkovišti a nebo ve 13 hodin u benzinky. Poté bude přesun na vagon do Lískovce. Čekají na vás soutěže, čarování, věštění, promenáda čarodějnic a čarodějů. A nezapomeňte si vzít sebou svačiny nebo něco na opékání. A dále pro vás máme pozvánku, a to od paní Marty Poláškové, manažerky MAS Buchlov a pana Miroslava Kovářika, předsedy MAS Buchlov. A to na představení DVD knihy Z kraje pod Buchlovem, které se uskuteční v pátek 13. dubna 2012 ve 15 hodin v Slovanském sále na Velehradě. Těšíme se na vaši účast.